bike my way. V životě nastanou chvíle, kdy jste zaseknutí na jednom místě a tehdy prostě musíte udělat něco velkého a možná i nepochopitelného, abyste se posunuli dál. A taky kvůli tomu, abyste si mohli vážit sami sebe a třeba i inspirovat druhé. A tak nějak začíná tento příběh. Já jsem si zvolil jako prostředek motorku, proto název Bike My Way. Tento název obsahuje iniciály mého jména i značku motorky, na které se vydám na cestu. A anglický výraz pro mou cestu i můj způsob. Když na jaře začalo mé okolí postupně zjišťovat, že si dělám řidičák na velkou motorku, tak většina nechápala. Narazíte na spoustu zprofanovaných hlášek o dárcovství orgánů až po zmínky o předčasné krizi středního věku. Nudě, nevíš co s prachama a tak dále. Koho to odradí, ten má smůlu. Vydáte se na cestu cvičení a zdravé stravy, potom jste pro okolí otrokem svého těla. A když těsně před odjezdem na svou cestu odtajníte její trasu, tak jste se s čerstvýma papírama zbláznili a v lepším případě jenom posrali. Ale naštěstí se najde dost těch, kteří vám drží palce a někteří tiše závidí. Je s podivem, jak rychle se dokážou věci rozpohybovat, když uděláte první krok k svému cíli a snu. Při mém jarním rozhodnutí jsem neměl na tuto cestu ani řidičák, ani motorku, ani dostatek financí. Ale o tom podrobněji snad někdy příště. Toto video je věnováno všem, kteří nežijí své sny, ale žijí ve snech ostatních lidí. Pojďte žít ty své sny. Cílem mé cesty jsou nejvyšší vrcholy Alp jednotlivých států. Nejdříve to bude slovinský Triglav, potom rakouský Grossglockner, v Německu Zugspitze, v Lichtenštejnsku Grauspitz, přes celé Švýcarsko na Dufourspitze a naposled nejvyšší vrchol Itálie a Francie, Mont Blanc, který je zároveň nejvyšším vrcholem Alp. Cestou zpět se zastavím ještě v městečku Donaueschingen, kde pramení Dunaj. Celkem to bude 14 dní, zhruba 3000 km, projedu 8 zemí a to všechno na motorce BMW R1200 GS.
čtvrtek 21. dubna 2016. Právě vcházím z první zahajovací hodiny na autoškolu v autoškole v Čakovicích. Tady pěkně kartičku žadatele, jak se jezdí na motorce, takže to budu studovat. Před asi hodinou jsem vyjel z Prahy, teď jsem kousek před Benešovem na benzince OMV a tady je připravená moje motorka na alpské dobrodružství. Plán dnešní trasy i celé cesty je jednoduchý. Mám dovolenou a jedu pro radost. Takže pojedu, dokud mě to bude bavit, a potom zastavím a někde najdu nocleh. Pokud zvládnu celou trasu tak, jak jsem si naplánoval, tak to bude super. Pokud ne, tak se nic neděje. Mám dovolenou. Dnes bych se rád co nejvíce přiblížil slovinskému Triglavu. Z Prahy je to přes 600 km a to nebudu jako začátečník pokoušet. Když urazím půlku vzdálenosti, tak to bude stačit. Z cestopisu o motorkářích vím, že těch 300 km na den je optimální. Takže dnešní nocleh určitě někde v Rakousku. Právě se nacházíme v Kaplici, jsou zhruba 3 hodiny odpoledne a dal jsem si oběd a vyrazím teda směr do Rakouska. Vidím to tak, že pojedu do Lince, za Lincem ještě pojedu po dálnici a pak někde u Bundenu bych rád sjel z dálnice a jel už po těch okreskách. Uvidíme, kam dneska dojedu. Někdy kolem 5. 6. bych měl začít hledat už nějaké ubytování. Tady se už blížím na hraniční přechod mezi Českem a Rakouskem, Dolní Dvořiště, Gulovic. A co nám k Dolnímu Dvořišti říká Wikipedie?
Po roce 1989 v bezcelním prostoru vznikly obchody Duty Free Shop a benzínová pumpa. Po vstupu ČR do schengenského prostoru a s tím souvisejícím odstraněním pasové kontroly ztratil objekt celnice svůj význam a byl převeden z majetku státu do majetku obce. Bylo demontováno zastřešení osobní celnice a objekty jsou pronajety podnikatelským subjektům. V prostoru celnice v samostatném objektu zůstává služebna policie ČR. Přechod se v posledních letech několikrát stal místem protestů rakouských ekologických aktivistů proti jaderné elektrárně Temelín, kteří jeho blokádami zdržovali plynulost mezinárodního provozu. Und das ist meine liebe Österreich. V prostoru celnice západně od ní stával objekt 2. roty 15. brigády pohraniční stráže. V současné době je v objektu hotel. Tolik Wikipedie. Tady krátký sjezd z dálnice do pole a naplánování trasy do Mundenu. Tak je právě 17:37 hodin a dorazil jsem do městečka Gmunden. Je tady nějaký kemp pro karavany, jmenuje se Camping Traunsee, mělo by to být snad někde tam, tím směrem. Takže se tam vydám a uvidím, jak to tam bude. No. Kolik to bude stát a tak asi to bude trochu dražší, protože to tady vypadá dost luxusně. Tak jo, je nějakých 9 hodin večer, 24. právě jsem dorazil do nějakého campingplatz Herndler. Byl jsem v Gmundenu, ale tam mi to hlásilo, nebo tam bylo napsané u toho kempu, že mají plno, tak jsem si našel na navigaci jiný kemp, ale díky tomu, že navigace nebyla otočená severem nahoru, tak jsem myslel, že pojedu na jihozápad, ale jel jsem na východ. Nějakých 35 km, takže jsem se trošičku vrátil, ale nevadí. Je to tady za nějakých 17 € a je to celkem dobrý tady, není to špatný úplně. Je tady dokonce i bazén. Teďka si vařím zrovna večeři. Tak se mi to trošku otočilo. Vařím zrovna večeři, protože kuchyně byla jenom do 8 večer, takže jsem to nestihl. Nicméně, aspoň zlikviduju tu zbytečnou zátěž, kterou vezu. Tak, dneska jsem vyrazil trošku později, vyrazil jsem někdy až o 10:30 a ještě jsem si uvědomil, že jsem si nevzal pas. Počítám, že teda do všech států bych to zvládl na občanku, ale nevím, jak je to ve Švýcarsku, jestli tam náhodou nepotřebuji pas, nebo Lichtenštejnsko. Tak jsem se ještě vrátil pro pas. Vyrazil jsem, no ještě možná, co bych ani neměl říkat, před garáží jsem na chodníku, to tam je nějaký zvlněný a nějak se mi ta motorka zhoupla a přepadla mi na druhou stranu, než je stojan a nemohl jsem to zvednout. Naštěstí kolem měl pán v nějakým Mercedesu, tak jsem ho požádal, jestli mi nepomůže to zvednout, tu motorku, protože když jsem to zvedl, tak se mi furt točily řídítka a nemohl jsem to zvednout. A pán byl teda po nějakým, říkal, že má záda po operaci
ale nějak jsme to zvládli, takže on jenom narval řídky, já jsem celý zvedl, takže to bylo v pohodě. No tak už mám první škrábanec a to jsem to kupoval jako nepadenou motorku, ale do výjezdy. No, tak dneska do toho Gmundenu jsem dorazil někdy kolem 5:30, takže to bylo ideální, škoda, že to tam bylo plný, no. Možná jsem se ještě mohl zeptat, jestli by se tam pro motorku nevešlo místo, no, to jsem možná udělal blbost, že jsem tam nejel úplně. No, jel jsem víceméně po dálnici, jenom tady do toho Gmundenu jsem sjel vlastně z dálnice a uvidím. Na plánu ten zítřek ještě to musím vymyslet, jestli pojedu po dálnici a dojedu až do toho Trenta, do Slovinska, že bych tam už byl pod tím Triglavem. Musím to spočítat, jestli budu muset jít po dálnici, nebo jestli to budu moct řezat někde po nějakých okreskách. Jinak ještě jedna vtipná historka z dneška, jak jsem tady přijel na tady to tábořiště, tak mi řekli, že si můžu zaparkovat kamkoliv a že tam mám všude elektřinu. A tak jsem tady přijel, hledal jsem elektřinu, tady naproti jsou Holanděni a pán teda viděl, že tady bloumám a hledám elektřinu a říkal mi, že elektřina je tady v tom, za tou budkou, jak se svítí. Jo, tady. A všichni mají přitažený samozřejmě k těm karavanům dlouhýma kabelama tu elektřinu k sobě, což já samozřejmě nemám. Tak mi říkal, že potřebuji kabel a že náhradní nemá, ale tak teďka ještě byl tady za mnou a zeptal se, jestli potřebuje něco jako hodit na nabíječku, tak jsem říkal, že mám ještě powerbanku, takže to ještě dobiju a budu nabíjet asi až zítra. Nicméně asi tu powerbanku budu moct hodit i do té budky tam, že bych to tam připojil rovnou do elektřiny, to mi se nikdo nečorne. Takže tak, každopádně lidi jsou tady vstřícní. A tak vypadal první den cesty za mým snem. Jsem rád, že jsem vyrazil. Počasí mi zatím přeje, motorka slouží. Dnes půjdu brzo spát. Je krásná letní noc. Ještě zkouším fotky noční oblohy, ale nedaří se. Tak snad další dny. Zítra mě čeká další cesta a na konci dne už bych měl vidět první nejvyšší vrchol Alp, slovinský Triglav. Dobrou noc.